20. září 2024 byly v České republice zahájeny volby do zastupitelstev krajů a v některých volebních obvodech i do Senátu. V Hušťálkovicích to byly tentokrát jen volby krajské. Bouřlivý povodňový týden poznamenal i volby v Moravskoslezském kraji. Záplavovou vlnou z řeky Odry a Opavy byli postiženi i občané Hošťálkovic, avšak jen v okrajové dolní části. Volební místnost v Hošťálkovicích, která se jako obvykle nacházela v sále kulturního domu, nikterak zasažena nebyla, a tak ve dnech 20. až 21. září mohly volby bez problémů proběhnout. Než se otevřely dveře volební místnosti voličům, byly volební urny zapečetěny stejně jako i přenosná volební schránka. Těsně před 14. hodinou pak předal místnost volební komisi starosta obvodu Jiří Jureček. Komise volební, chtěl bych vás tady přivítal zase jménem městského obvodu Hušťálkovice u nás při letošních krajských volbách. A byť letos ještě teďka nám neuplynuly ani 3 dny, kdy nám pulminovala voda a mnozí máme zatopené nejen sklepy, obydlí a řešíme úplně jiné životní záležitosti, kdy vlastně víc jak 100 letá voda nás tady postihla, tak chci vám moc krát poděkovat, že jste přišli tady nám pomoct zorganizovat tyto krajské volby, i přesto, že máme všichni myšlenky určitě někde jinde. Každopádně bych vám chtěl ještě jednou moc krát poděkovat a popřát teda zdárný průběh voleb, ať jsou na vás voliči milí, usměvaví a ať vám to všechno odsejpá a ať to všechno zvládne. Děkuji ještě jednou a mnoho zdarů. Děkujeme. Ve 14 hodin se místnost otevřela prvním voličům. O řádný průběh voleb do zastupitelstev krajů se postarala 8členná volební komise, složená ze zástupců stran či uskupení, pokud tyto své členy delegovaly. Další členy komise pak dojmenoval starosta městského obvodu. Zapisovatelkou byla jmenována paní Lucie Oláhová. První den voleb, to je 20. září, probíhaly volby v čase od 8 hodin ráno do 22. hodiny večer. Poté byly dveře místnosti zapečetěny a otevřely se opět následující den v sobotu 21. září v 8 hodin. V dopoledních hodinách v sobotu se pak zapisovatelka s jedním z členů komise vydala za voliči, kteří především ze zdravotních důvodů se nemohli osobně dostavit do volební místnosti, ale své volební právo chtěli využít. Volební místnosti se pak napříč republikou definitivně uzavřely ve 14 hodin.